dnešního videa o líčení. Dneska jsem si pro vás připravila líčení takový 5minutový, svižný, rychlý. Já vím, že spoustu ženských nemá ráno čas, do školy, do práce stávají, s dětma oběhávají doktory, takže je mi jasný, že se to nedá všechno stíhat ráno, 20-minutový líčení. Takže jsem si pro vás připravila dneska takovou rychlovku. Mám tady s sebou i modelku Andrejku, takže přímo udělám líčení na ní, abyste viděli, jak zhruba udělat takovou rychlovku. Tak, první, co jsem si připravila, tak určitě minerální pudrový make-up. Je to taková rychlovka na sjednocení pleti. Dá se používat samostatně i bez podkladové báze, vyloženě na krém. Andrejka už je ošetřená, vyčištěnou pleť má, daný krém na pleti, takže teďka už je jenom ten minerální pudr. Zapracujeme hezky do té pleti, trošku naťupkat a potom krouživým pohybem hezky rozepřít. Je to takový hezký na sjednocení pleti, lehoučký, zmatní to obličej a můžete klidně i používat dál potom na podkladovou bázi, není to problém. Tak ještě trošku vyplatnu. Zakryje to i takový jemný nedostatky na té pleti, když ta pleť je trošku začervenalá, nebo je tam objevený nějaký pupínek. To si budeme povídat, i to je normálka. To bychom měli základ rychlý sjednocení pleti. A co použiju dál, tak aby jsme trošku rozzářili ten obličej, tak tam přidám tvářenku jemnou. Dám tam takovou světle růžovou. Zdravíčko nahodíme kolečko a taková fajfka, kdybyste dělali Nike, jo? Tak, přímo na tu lícní kost. To samé na druhé straně. Děkuji za napánění. Super. Tím pádem jsme to krásně prosvítili, ten obličej. A jdeme teďka na jednoduchý stín. Já tam dám nějaký tělový, aby to bylo takový hezký na tom obličeji, takže já tam dám takovýhle tělovo špitkatej. My jsme vždycky prozářili i to oční okolí a rozsvítili ho. Tak zase doporučuji trošku naťupkávat a pak jemně prolnout. Samý na druhém víčku. Udělám, tak dám řasenku na dolní i na spodní řasy. Já dám moji nejoblíbenější a to tato srdíčková. Udělá krásný objem řas a hezky to i zvýrazní. I samozřejmě někdo chce jemnější řasy, koukejme nahoru, tak se dá jemnější. Doporučuji řasy pročesávat z obou dvou stran, aby byly načernění, protože když si děláte stíny, tak oni opadají na ty řasy, tak je potřeba opravdu načernit, nějak ze zdola, tak i ze spoda. Jedno očko máme, tak to si mi udělám druhý. Máme zvýrazněné a poslední krok, který uděláme, tak bude lesk na ruky. Takže ještě prosvítíme.
jsem rychlý, svěží líčení, do 5 minut zvládnutý, rychle sjednocený obličej, jemně zvýrazněný oči, dodat nějakou šťávu těm rtům a vypadá to potom nádherně přirozeně ten obličej. Tak, to je vlastně k dnešnímu dni a dnešnímu líčení všechno a já se budu těšit zase příště. Ahoj!